Velké losiny. Vítejte ve Velkých losinách, které leží severně od města Šumperka v malebném údolí řeky Desné. Historie obce je spjata s rodem Žerotínů, nebo také s proslulými čarodějnickými procesy ze 17. století. Losinské termální lázně jsou nejstaršími na moravském území. Vyvírá zde 5 minerálních pramenů. K léčebným koupelím se využívají 2 a ostatní slouží jako rezervní zdroje. Nejstarším druhem léčebného použití místních termálních vod je léčba pohybového a neurologického ústrojí, včetně pooperačních rehabilitací. Navíc se zde, vzhledem k poloze lázní, úspěšně léčí také respirační onemocnění dětí. K významným dominantám obce patří 2 národní kulturní památky. Renesanční zámek s krásnými arkádami a ojedinělá technická památka, ruční papírna s muzeem, která je v provozu již přes 400 let. Dobrým tipem na rodinný výlet je procházka k unikátním dřevěným kostelíkům v Maršíkově nebo v Žárové. Navštívit neopomeňte přečerpávací vodní elektrárnu Dlouhé stráně v Koutech nad Desnou, která právě patří mezi 7 největších divů České republiky. Ideálním místem pro trávení volného času je naučná stezka Velké losiny, která vás provede rozmanitou krajinou a na svých vyhlídkových posezeních vám nabídne úžasné výhledy na hřebeny jeseníků. Velké losiny jsou přímo ideální pro různé sportovní aktivity v létě i v zimě. Vyznavači sjezdového i běžeckého lyžování mohou využít nabídku jednoho z lyžařských středisek, ať už to bude největší a nejmodernější ski areál Kouty, nebo Přemyslov, Kareš, Oáza a Červenohorské sedlo. Mimo lyžování si ve zdejším kraji může každý dosyta užít horskou turistiku, cykloturistiku a koupání. Zajímavým zážitkem, který by si neměl nikdo nechat ujít, je návštěva venkovního termálního koupaliště v areálu Lázeňského parku. Už víte, do jakých lázní pojedete letos na dovolenou? Velké losiny jsou tu pro všechny, kdo chtějí pečovat o své zdraví, načerpat novou energii a prožít příjemnou dovolenou spojenou s poznáváním krásné přírody, turistikou a pohybem. Tento spot je spolufinancován Evropskou unií z Integrovaného operačního programu.